stýská se vám za kvalitními rubačkami ve stylu Diabla? Tak můžete oslavovat. Tým Dark Moon Soft totiž ohlásil opět další projekt s názvem Earthsaver. Ve hře se prý dostanete do úlohy cestovatele časem, kterého mise spočívá v cestě do minulosti a zničení temného vládce Darkridera, který terorizuje zemi. Stroj se však Darkriderovým přičiněním porouchá a vy se dostanete na neurčité místo v neurčitém čase. Celá hra bude vnímána v izometrickém pohledu a grafika hry se skládá z 3D renderů, čili grafika je dělaná stejným způsobem jako u Diabla 2. Ovládání budete pravděpodobně taky stejné, můžeme se ovšem těšit na strhující příběh, mnoho lokací a nepřítel a snad i na kvalitní ozvučení, jak už jsme u Dark Moon Softu zvyklí. Zajímavá je i informace o tom, že hra by měla mít několik konců. A sice vývojáři pocházejí z českých a taky slovenských Luhů a Hájů, hra vyjde v první verzi pravděpodobně v anglickém jazyce, jelikož je vyvíjena pro server YoYo Games. No a předpokládání dátum vydání? Autoři slibují rok 2009, no přesnější termín zatím neprozradili. Poslední dobou se na české gamemaker scéně objevují vážně zajímavé projekty. Jedním z nich je i plošinovka Lizzy. Celý příběh se motá kolem vesmírné dívky jménem Lizzy. Váš kamarád Jack se při jedné vaší výpravě po vesmíru ztratí v zakázané oblasti stínu a vám nezbývá nic jiného, než se pro ztraceného kamaráda vydat. Ve hře bude důraz kladen na tajné chodby, čímž vás donutí hrát i několikrát. Jako i v jiných plošinovkách, kde sbíráte kuličky, vyhýbáte se nepřátelům a vůbec se jedná takovou pohodovou a oddechovou hru. Můžeme se těšit na desítky levelů a 4 různá prostředí. Co mě osobně na Lizzy uchvátilo je grafika. Je velice jednoduchá, ale příjemná pro oko a hezky barevná. To vše ve starém dobrém pixelátu. Prvním datum vydání mělo být někdy na konci prázdní, takže to autor trochu nestihl. No ovšem doufáme, že hra vyjde co nejdříve. Další soutěž od YoYo Games je zde, tentokrát v takzvané zelené vlně. Server totiž vyhlásil soutěž na téma Zachraň planetu, a to jakkoliv a od čehokoliv. YoYo Games je server, který sdružuje vývojáře, kteří tvoří své hry pomocí nástroje GameMaker a nabízí za úspěch celkem slušnou finanční odměnu, a to rovných $1000. Není to poprvé, co se soutěží. V první zimní soutěži vyhrála výtečná hra Frost. O dalších pár měsíců to bylo v letní soutěži zase Ancients and Adventure a v poslední soutěži, která byla na téma kooperace, vyhrála zaslouženě logicko-akční Byte Elite Tower Defense. Tvůrci stále hledají nejlepší casual titul, takže pokud někdo z vás má nápad, jak zachránit svět a získat tak $1000, rozhodně neváhejte. Ze slovenské produkce se k nám velice rychle blíží jedno nové RPG, které se vyznačuje mimo jiné skvělou grafikou a také hlavně tím, že je zcela zdarma. Vítejte v kouzelném světě Animalia Fantastica od skupiny Herodes Art. Základní lákadlo hry je založené na podivných zvířátkách, animálích, které se mohou spojit s člověkem a propůjčit mu určité nadpřirozené schopnosti. Samozřejmě, že se animálie dělí podle typu a také síly. Některá vám může pomoct ovládnout živelné moci, anebo také mysl cizích lidí. Jiná ovšem může být tak silná, že vás úplně posedne. A přímo takové se ujal dříve bezproblémový král Corden v honbě za vyšší mocí. Z toho nemůže vzejít nic dobrého. Závěrem už zbývá snad jen omluva za špatnou kvalitu videozáznamu, který byl pořízen mobilním telefonem, no a také popřát příjemné čekání na tuto krásnou izometrickou hru.